Dobrý den, ukažme si práci v aplikaci Mergado v části produkty. Zde najdeme výpis položek zboží, v levém sloupci jsou data ve formě, v jaké je generuje e-shop, v pravém sloupci po zpracování Mergádem. K čemu je část produkty dobrá? Za prvé je to vyhledání konkrétní položky, kterou kliknutím na název mohu následně upravit. Za druhé, je to tvorba skupin zboží, které si můžeme uložit pro zpracování pomocí dávkových pravidel. K tomu využijeme tento formulář, který nám nabízí jednotlivé elementy. Ukažme si vše na příkladu. Budeme vybírat zboží s cenou včetně DPH, která je nižší než 100 korun. Vedle všech elementů máme k dispozici různé operátory, ať už jsou to matematické, jako je rovno, není rovno, menší, větší, ale také obsahuje regulární výraz, jinými slovy, zda obsahuje textový řetězec. Tento výběr si můžeme uložit pro další zpracování. Všimněte si, že volíme, zda vyhledáváme v hodnotách na vstupu, tedy tak, jak je generuje e-shop, anebo na výstupu, tak, jak je bude generovat Mergado. V některých případech se toto může lišit. V praxi jde často například o kategorie, které jedním pravidlem upravíme a pak následně druhým pravidlem můžeme dále zpracovávat. Po uložení se nám tento pohled zobrazil v pravém sloupci, kde ho můžu buďto smazat, nebo následně upravovat. Všimněte si, že formulář má dvě karty, kdy v jednoduchém rozhraní je opravdu klikací průvodce, zatímco v rozšířeném rozhraní je textové pole. Zde mohou zkušenější uživatelé zadávat složitější dotazy. Opět si uvedeme na příkladu, kdy budeme prodávat textil a chceme skrýt zboží, které je příliš levné a my jsme si spočítali, že za inzerci bychom zaplatili více peněz, než získáme na marži. Ovšem, aby to nebylo tak jednoduché, máme dva výrobce, dvě značky, Nike a Adidas, které jsou pro nás tak důležité, že zde chceme inzerovat všechno zboží. Tedy podmínku pro příliš nízkou cenu jsme si zapsali a protože budeme zboží skrývat, tedy cena je menší než 100 korun a zároveň výrobce není Adidas nebo výrobce není Nike. Všimněte si, že kromě operátorů je větší, menší nebo je rovno, v našem případě tedy není rovno, Adidas, jsme použili jednak operátor AND a zároveň operátor OR nebo a použili jsme i závorky, které nám umožňují združovat k sobě jednotlivé podmínky. Tímto způsobem můžeme pracovat i s velkými skupinami zboží s desítkami tisíc a ty rozdělit velmi přesně na menší skupiny, pro která budeme moci následně vytvořit speciální pravidla. O tom více v příštím videu.